Zdušte všetci, zdraví vás Rádo z Ostravy, tentokrát ne u Minecraftu, ale u jedné fotbalové internetové hry, která nese název Fantasy. Možná, že někteří tuto hru znáte, možná, že ne, ale tuto hru provozuje internetový portál Seznam, který znáte všichni, že jo, asi. Do této hry se můžete úplně lehce registrovat, jo, je to docela jednoduchá hra. Ale než se pustíme do této hry, tak bych vám chtěl říct pár informací, jakože jsem tak dlouho nenatáčel a tak, takže proč jsem tak dlouho nenatáčel, jo? Důvod je úplně prostý, protože mi prostě nešli renderovat videa, jo. Nevím proč, ale když jsem prostě natáčel ve Frapsu, tak jsem to potom chtěl zpracovat a napsal mi to prostě chybu, jo. Že prostě tam je nějaká chyba ve videu. No tak jsem potom zkusil, bo já renderuju v Camtasia Studio, tak jsem potom zkusil Windows Movie Live Maker, nebo jak se tomu říká, a tam to bylo úplně to samé a zastavovalo se to v úplně stejné minutě, takže jsem si říkal, že to musí být asi Frapsem. A asi jste si všichni všimli, že tady je takový vodoznak Camtasia Studio, tady by měl přesně být. Docela mě tam jako deprimuje, ne Camtasia Studio, co to melu, já furt mám něco s tím Camtasia Studio, www.bandicam.com, tam je, že jo, no protože natáčím přes Bandicam, že jo. A myslím, že to je docela dobrý program na natáčení, možná i lepší než Fraps, protože tam máte jako víc možností a lepší nastavení si myslím teda, ale tak myslím, že to je dobré nahrazení Frapsu, tady tohle, jo. Když prostě máte něco s Frapsem a tak, tak tohle je určitě dobrá náhrada. Prostě tak přes tento program budu natáčet i Minecraft, protože jinak by nemohli vyjít vůbec videa, že jo. To je ta první informace, proč jsem nenatáčel. A další informace, že už pojedeme prostě podle plánu, jak je prostě plán daný na týden. Takže zítra bude multiplayer s tahem, v pátek single a o sobotě a neděli multias. Ještě jsou svátky teď, Velikonoce, že jo, a je plno volen. Je plno volen. Je plno volna, ano, takhle, je plno volna. Takže mám docela dost času, takže možná budou i nějaké videa navíc, ale tohle video je jako něco jako informačka trošku, protože tady už mluvím 2 minuty a půl sekundy. Teda půl sekundy a 30 sekund. Takže to je taková malinká informačka a vybral jsem si na to tuhle hru, protože ji hraju na svém soukromém účtu, protože tady můžete vidět, že hraju za Rado z Ostravy, jo, jsem si udělal e-mail a hraju prostě tady. Vidíte, že nemám zatím žádné body, protože jsme se ještě nezúčastnili žádných kol a máme tady 21. kolo Gambrinus Ligy, ale než se do toho teda pustíme do toho hraní, tak vám řeknu pravidla, tak jdem na pravidla. Pravidla jsou docela jednoduchá, jo, jako docela logická a všechno, ale vysvětlím vám, i když si tady už můžete podívat, tak to myslím, že všichni chápete, takže jdeme na to. Takže začneme u brankáře. Takže když brankář chytne penaltu, dostane plus 5 bodů. Když má 3 zákroky v zápase, plus 1 bod. To je asi všechno u brankáře. Potom tady máme obránce. Obránce, když střelí gól, dostane plus 8 bodů a když jeho tým od obránce má čisté konto plus 3 bodíky. Jdem na záložníky. Když záložník střelí gól plus 6 bodíků a když jeho tým má čisté konto plus 1 bodík. A jdem už rovnou na útočníky. Když útočník střelí gól plus 4 body, když útočník má asistenci plus 3 bodíky, ale když existují nějaké kladné body, nějaké záporné, že jo, super reklamy tady. Když brankář obdrží gól minus 1 bodík. Když si obránce střelí vlastní gól minus 3 bodíky. Když jakýkoliv hráč dostane žlutou kartu minus 1 bod, když dostane 2 žluté karty v jednom zápase, což se rovná červená, minus 2 body. A když rovnou dostane červenou minus 3 body. A když jakýkoliv hráč nepromění penaltu minus 3 body, tak to bylo docela vyčerpávající. Ale ještě tady máme nějaké kladné puntoše. Takže když ten hráč, kterého si vlastně dáte do té sestavy, nastoupí do zápasu, dostanete plus 1 bod a když odehraje aspoň 60 minut, plus 2 bodíky a je tam taková specialitka, na každý zápas určíte nějakého kapitána a ten, když třeba bude mít 3 body, tak dostane dvojnásobný počet bodíků, takže 6 bodíků, že jo. Dobře, jdeme na to. Ale ještě jsem vám vlastně ani neřekl podstatu této hry. Podstata této hry je vlastně, že
Vy si vytvoříte svoji vlastní sestavu, což jste asi už pochopili, že jo, tady vidíte, máme plno hráčů, ale je to vlastně podle skutečnosti, takže třeba Baník bude hrát proti Jihlavě, já tady dám Baroša a Baroš dá 2 góly, tak dostane, pokud se nepletu, podívám se na pravidla, tak dostane, když dá 2 góly, tak dostane 8 bodů, jo, a čím víc bodů máte, tím lépe, jo. Takže když já dám nějakého brankáře, který bude mít čisté konto, tak zase dostane nějaké bodíky. A takhle se vlastně soutěží, jo. A prostě každé kolo, jo, se prostě soutěží, jo. Takže myslím, že to chápete. Ale je tam háček. Ti hráči jsou prostě nějak, mají nějakou cenu. Tady víte, Lafata 21,6 milionů, že jo. No a maximální, máte prostě nějaký rozpočet, což je 100 milionů, jo, tady to můžete vidět. A musíte mít 11 hráčů v sestavě, což je asi logické, že ano. Takže já tady dám Lafatu, který stojí 21 a nějaké ty drobné, tak už mám skoro docela dost peněz pryč, takže musíte si tam dát nějaké silné hráče, ale nějaké, prostě nějaké slabé, kteří by se mohli třeba ukázat, jo, ale je to podle vaší intuice a tak dále. Tak. Pustíme se teda do toho, abych vám řekl pravdu, tak tohle video už natáčím po třetí, takže, ale vím, že už se podaří, protože teď natáčíme přes ten bandikem. A mám tu už sestavu napsanou z minulých těch videí, já myslím, že je docela dobrá, takže já vždycky začnu u brankaře, že jo, to je logické. A, no, ty jsem to nechtěl, tak, a vybíral jsem si tady, z tady těch nejlepších, protože brankař to myslím, že za čisté konto je docela dost bodů, a vybral jsem Bartu, že jo. Teď proti Jihlavě, to myslím, že čisté konto by mohlo být, ale nejsem si tak moc jistý, ale možná nějaké čisté konto by tam vážně mohlo být. A do obrany jsem dal jeho týmového kolegu, Friedricha. Není ani moc drahý, takže to, ten se mi úplně hodil do té sestavy perfektně. Jako dalšího tu máme obránce a už ho tady můžete vidět, to Nitranský ze Slavie. Slavie teď bude hrát proti Teplicím a Slavie se teď hodně rozjela. Sice jim bude chybět Kysel za žlutou kartu, měl už 4 v sezóně, ale myslím, že to dají prostě s čistým kontem 3-0, jim to tam na flagaju a mají prostě po starostech. Jako dalšího jsem si tady určil Procházku, je to docela kvalitní hráč. A doufám, že teda nastoupí. Já nejsem si moc jistý, já moc Plzeň nesleduju, ale myslím, že by mohl nastoupit. A jako dalšího tady máme Čonka, což je zase kolega tady od Nitranského ze Slavie, říkám, Slavie myslím, že bude dobře hrát. Akorát, že teď jsme si to trošku špatně, ne, že jsme to špatně odvrhli, ale já budu mít jinou sestavu, bude to sestava 4-3-3, myslím, že to je docela dobré, protože na 3 útočníky je dobré hrát. Tak, a jako dalšího teď půjdeme na záložníky teda, jo. A dáme si tu Šindeláře. Šindelář, nevím ani odkud je. Šindelář, ano, z Olomouce. Olomouc, myslím, že rozdrtí Liberec, si myslím teda aspoň. Teď si myslím, že nějak moc nedařilo nebo něco, ale myslím, že to dají všecko dobře a vyhraju a možná, že dají golek. Jako dalšího tady máme tohle hráče jako moc neznám, ale on mi tak jako zbyl. Je to Hradecký záložník Štěpán. On v minulém zápase myslím, že dal gól, ne? Nevím, ale byl hodně dobrý, takže jsem se ho tam rozhodl dát, že jo? Takže Štěpáne, dej góla, aspoň 2. A jako dalšího tady máme velice talentovaného hráče. Je to Rybalka z Liberce, akorát, že tady už jsem si všiml, jak jsem začal natáčet. Takže jsem se trošku dojebal, protože Olomouc hraje proti Liberci a tam už se to prostě láme, jo, nemůžete mít, jo, můžete, ale tak to je potom půjdete proti sobě. Nemůžete mít prostě hráče z 2 týmů, kteří hrajou proti sobě, jo. Je to trošku blbé, jo. Takže, jako, nebo ještě lepší je, tyjo, když si dáte útočníka třeba. Kdybych si tady dal nějakého jihlavského útočníka, tak jsem úplně idiot. Protože tu mám Bartu v brance a Jihlava hraje proti Baníku, že jo. Dostal Bigula, už by neměl čistý štít, jo. Ale zase bych dostal jako body od něho, ale tak chápete to, jo. Takže nesmíte stát proti sobě, jo. No, tak taková rada trošku menší, ale myslím, že to jako není žádný idiot, který by tohle udělal. Vidíte, že nám sběrá 34 milionů a tady jsem se rozhodl, tady mám docela jasno v tom útoku. Hada, Ščok z Hradce. Hradec teď nevím, proti komu hraje. Proti Českým Budějovicím? Ne. Ale prostě odvedli dobrý výkon. Takže proti Spartě, že jo? Sice prohrali 2-1, ale
Já ho tam nechám. Už natáčíme skoro 10 minutek, takže to bude tak vycházet. Dáme tam, no jasně, Baroš s dvěma, o. Ano, Baroše tam strčíme. Já bych ho tam strčil. Proč pak by ne, že jo? Myslím, že dá gol, takže by to jako mohlo nějak vyjít, jo. Takže dali jsme tam teď Baroša, jo. A jako posledního hráči tam dáme Rabu... Jasně, já nepíšu. Rabušic. A víte, krásně nám to vyšlo, zbyl nám 100 tisíc. Tak akorát. Ale teď tady máme ještě ten problém menší, jo, že tady máme toho rybalku. Takže ho dáme pryč. A kolik nám zbylo maniček? 6,7. Takže co tady máme? Tak to je docela bída. To je bída. Ale dáme tam asi Azize? Nevím. Máme tam Aziza, nebo jak on se jmenuje. Doufám, že to, že jde, aspoň nastoupí teda, jo, teď jsem to tak typl, takže uvidíme, dali jsme takový menší risk na Azize. A to bude asi všechno z dnešního prvního dílu z Fantasy, takže pokud se vám tohleto video líbilo, tak určitě zanechte like, pokud ne, tak dejte dislike, ale napište do komentářů, proč se vám nelíbilo a budu určitě rád, když mi na můj kanál dáte odběr, takže mějte se pěkně a uvidíme se příště. Zdur!